chvilku po rozednění. Máme konečně rybu kolem 15 kilo. A to je ten krásnej, tlustej šupináč. Krásná zdravá ryba. Ach, ty pěkně těžká. Paráda. Máme tady další ráno a na tyhle těžké svazové pískovně se mi povede další klenot. Mám tady listce s váhou přes 15 kg. A je to takovýhle krásný starý matador. Obrovská škoda toho ocasu, který mu v živějších dobách nějaký rybář pěkně zřídil. Ale kapr se s tím popral.